No. Tak, jsme tu. Yes. Tak, ahoj lidi, vítám vás dál, jsem tady společně s Knejkým. Čau lidi. A hrajeme Break and Story v Robloxu. Ano. Schválně si najdu trezor. Koupísek. Do jakého pokoje půjdem? Nevím. Já půjdu do modrého. Ne, do zeleného půjdu. Jsem tu. Já půjdu s tebou. Já to tady prohledám. Peníze. Ještě zelená volná někde? Kde spíš? Ano, já tady. Tak já spím tady. Tak, dobrý. Super. Teď to tady všechno prohledáme. Tady O, suša. tady jsou many. Jo, taky jsem si vzal. Teď půjdeme se podívat do růžového. Jabko. V růžový? Jo. OK. Peníze. Tady jsou taky peníze v tom růžový. Tady jabka. A už tam nic není? Ne. OK. Teď jdeme do modrého se podívat. Tady mi pár šuplíků. Nic. Tak můžeme jít dolů. Tady to taky prozkoumáme. O, jabko. Co máš všechno? Já mám 2 jabka a kukísek. 2 cookies, 2 jabka a baseballku. Já taky takhle. Ty máš 2 kuky. A kde jsi našel další to kuky? Já nevím, nahoře někde možná. Nevím. Mně něco přidalo energii, já jsem se sedl na gauč a hned Aha. Nevím proč. Tak. Už je to pizza. Yes. Takže beru pizzu. Beru, děkujem. Taky mám 1 pizzu. Já si budu šetřit asi. Já si všechno šetřím. To já ne, protože mám... Já potřebuju vlastně 3 apple a 3 ty cookie, abych měl na 2 koláče. Teda nevím, co musím. Já se světlím. Co se stalo se světlama? Trezor. To zase najdem v tom sklepě. Máme jít spát. Myslím. Nebo co tam bylo? Já nevím, já jsem se... Že mám si jít koukat na telku. Jo? Že teďka začíná. Už jdu. Už jsem dole, už jsem tady. Emergency. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being... Skip. Je čas Je spát. bedtime, abychom měli energii. Tam já mám plnou energii. Já nevím, proč já jsem si minule prostě sednul na gauč a najednou se mi přidávala energie. A já nevím proč. Nevím. Ale jestli to lidi budete vědět, tak mi napište do komentářů. Tady v četech. Ripcat. Posaj. Poskip. FDF.
Schválně, jaký pokoj bude napadený. Podle mě... Ne. Podle mě nebude. Jo, jsme to vy... Ne. Hnedka veřejná služba. A i zelená. Ne, a i modrá. Co je to? Vždycky jsou dva. Jako veřejná jsme minuli, jenom nás. Jdu spát. Já jsem spala asi na zemi jsem růžový přežili a blue taky přežili. Beru si tady Dříví. Ale mě nejde o to, jestli se dostali snad na dým nebo někam tam, mě hlavně jde o to, aby se nedostali k nám. Proto to zadělávám u nás. Tady svítí počítač. Celý okno zadělám. Tak. Tady to je taky celý. Tady úplně vidíme, tady úplně. Modrý, tady je rozbitý sklo. To zabijeme. Je to vpravo, po pravé straně pořádně píše se. Sice to není jazyku. Vlastně to Jako toto už je, jo? O? Hotovo. Super práce. Udělal nejvíc práce nějaký týpek. Wow, it's got light. Máme si jít sednout k stolu za 20 sekund, co to roztočí. Myslím, že chci být podle Já taky. Na tebe a já. Pojď, prosím. To už 20 sekund muselo být. No, už. Ne. Nikoho z nás. Jako vážně všichni to... Mám 40. Oni jsou venku, ne? A jo, jsou tam venku. To je jejich auto. Sakra. Mám se... Máme jít do kostela. Ne, nemám do kostela. Máme jít do postele. Tam, že by někoho nenapadlo zavřít. No spíš jako s nimi třeba nějak bojovat, když máme baseballky. Jako je pravda, že jich tam bylo docela Tak spíš, dost. kámo,
spíš se jí, Nebo schovat se do té půdy, jak tam byla. to je jedno. Tak to necháme být. Tak. Výborně. Oh, here, no. Teď se k nám dostane. Jako zase ne? Jo, ne. To vadí, že zase dostane. Zapnu počítač na to. Tomu zase ty dva pokoje, růžová a modrá. Tam jsou prokletí. Nějaký týpek umře, nějaká monkey. Monkey does wear in Blue team. Jeden hraje ten. Teda blue team. Pink. A všichni určitě. Teda ne modrý tým, ale modrá. Modrý tým. Jo, teď se myslím si, že budeme schovávat, ne? No nevím, no. Ne, sklo je rozbité. Otevřené dveře, jsou otevřené dveře do sklepa. A máme se jim někam schovat. Jdu do skříně. Energii pořád. Nějaký divný. Oblíbím to stará. Šunku. Stará šunku. Co mě ta věc nezajímá? Týpečka si jen tak tady chodí úplně na klíček. Pohoda a klídek. Já mám na ten koláč. Bingo. 5, 6, 6, 3, 5, 6, 6, 3. 5, 6, 6, 3, 5, 6, 6. Jdu si vzít vidle. Nevím. Jsem připraven útočit. Kamo, jsem 5, 6, 6, 3, to jsem vůbec ne. O, další. Já jsem úplně zlomil, jsme mu všechny kosti chtěli. Máme to včetně. Můžeme nahrát. Nebo spaca... Ne, ještě ne. Spawnu. Mám 80.
kočku. Bude to Garfield. Fuj. Já jsem tady. Je ten Yes. Garfield. Nemůžu to škrábat. Chodíme prostě. Ne. Kámo, týpek mi to sebral, jsem to nebyl já. To je jedno. Dám si pizzu. Halo, můžu jak stát, prosím? Asi nevím. Nechci vidli. Dobrý, si jak ještě tam. Takže 5, 6, 6, 6, 3. Já chci jít pryč. Proč nemůžu? Můžu to otevřít. 5, 6, 6, 3. Ale teď chci brát, bro. Jdem. Yes, jsem tu. Co se má koupit? Jsou tady pánvička. Já si koupím chipsy. $10, já 110. Já 90. Já mám co Já si koupím asi to. Ty lejsky. A za 40 pánvičků. Nevím, kde ji mám. Bo, co to je? Ne, co to je? Pánvička. Já nemám. Já chci pánvičku. Jo, nemáme jít zpátky nahoru. Ty jsi si koupil? Pánvičku? Aha, nemáme. Já vím, kde jí máš. Mám jít spát. Nemáme jít zpátky nahoru. No, já si myslím. Kam teď je? Domů, ty zase třeba. Ne, tam do kanálu. Já vidím, tady do kanálu. Ne. Ne. Jo, mám jít. Prý, že se zavírají dveře. Jo, dám ten koláč. Jo, tady. Tam byl nějaký mimořádný pánvička. Ty máš lepší, že jenom 3. Týpka, ty a já. Jo, ty bude, myslím si, že boss, ne? To bude ten týpeček, který přiveze pizzu. A falešné. Já vím. Toho týpka ty hýle. Díky, kámo. Dej si je do fónu. Já se Je taky. O, mám plný hápka, bylo. Já tady budu čekat. Jsem nachystaný. Já něco uvidím na zlatý. Koukám.
Už ho vidím. Já nevidím. Zkusme neotevírat. Já jsem schválil. Zkusme neotevírat. Tu týpka má na zadek žebřík. Ona se ho teď vzala. Já vím, a teď to půjde nahoru dát. A jo, to je dobrý nápad. Tak my zkusme ho zdržet nějak. Zkusme ho zdržet, Dávo. A týpka to udělá. Podle mě je docela Ne, zajímavé. on nás tam tolik lodí. Já nevím, Ty za hudbu. Šlapení. Ale. Teď co máme? Jo, tak. Hudba konečně přišla. Good job. Dobrá práce. Máme jít spát. Je čas si dobře spát. Hele, když se dobře zpíváš, tak ty potřeba spíš s námi. Ne, Počkej, aspoň, že my spíme spolu. Prosím, energii. Kdyby takový mohl usnout. No, ještě mám Mít milion let prostě to pokrčený nohy. Já takhle spím. S pokrčeným nohama. No jo, ale ne celou noc. Lidi takhle zkušené, ale... No, zkusím. No, tak to nevím. No. Co tady? Pomoc, oni jdou všichni po mně, no. Já taky uteču. Tak já jsem tam měl dva. Tam chudá dívka. Oni tam přežil. Kamo. Zóna Podle mě to dá. Já mám malá pravděpodobnost. Team Blue Prosím. a tak. Prosím. Jo, přežila. Yes, dobré týpko. A co ten žebřík? To bychom tam Tam přetáhli. jde. Třeba šla dolů. Alarm. Jo, týpka už jde. Je tady. Čau. Týpka to dobře zvládla. Dívka má sušenky, tak dobrý. Adam. Vyloupali. Ne, náš oblíbený obchod. Strum to. Nebo teď pomalu. Scary Lady. Máme utéct. Tak OK. Jo, už vím, do toho kanálu. Jo, dělej. Jo, ho vidím, já ho reálně vidím za sebou. Jak tam jde. Dělej. Stihni to. Dobrý. Jsme tam všichni. Teď bude nějaký parkour, ne?
Kurkova. Já jsem najím. Error. Ne, neříkej, že to je nějaký boss fight. Jo, to je myslím, že je poslední a pak ho zabijem. Myslím. Někde jsem to viděl. Tam to nějaký jiný mě přijde. To byl nějaký update, ne? Ne, mně to přijde stejný. Error. Jo. No, to je doslova. Connection error. Doufám, že jste viděli můj short. Ahoj, já jsem Skyler. Hej, kdyby to někdo řekl. What? What the hell? Hello, I'm a Skyler. No, my name is Skyler. Jmenuju se Skyrim. Nevím. Je to easy mod. Pre nějaký. Nevím co. Je čas umřít. Dáme si bacha dole, budou takový kolečka, které se musíš vyhnout, jo? Kamo, můžu mě zachránit. Jenom poběžen letem. Tak nic lidi. A tak tady pro dnešek to končí toto video, tak ahoj. Čau